Dobrý den, vážení a milí diváci. Opět se vám hlásíme s novým přídělem zpráv regionu. Tentokrát mimo jiné uvidíte. Obyvatelé ulic Nová a Stavebníků v Ústí nad Orlicí se dočkají nových chodníků. Českotřebovská radnice dále pokračuje ve snaze o zavedení úsekového měření. Městské muzeum Lanš Kroun vydalo publikaci, která mapuje jeho činnost za posledních 30 let. Pokud jste v posledních týdnech procházeli kolem Orlicko-Ústeckých ulic Stavebníků a Nová, zajisté jste si všimli přítomnosti dělníků a stavební techniky. Probíhá tam totiž rekonstrukce chodníků. Vznikají zde i nová parkovací místa. Stavba je financována z rozpočtu města, hotovo má být s koncem listopadu. Z rekonstrukcí chodníků v ulicích Nová a Stavebníků v Ústí nad Orlicí se plánovalo v letošním roce. Nyní na podzim se záměr stává skutečností. Oprava chodníků zejména souvisí s tím, že se v těchto lokalitách obnovuje nové veřejné osvětlení. Dochází zde i k výměnám plynovodu a elektroinstalace. Od počátku září tak v těchto místech probíhají zemní práce. Na přípravu podkladních vrstev a pokládků obrub, kde následně provádíme tu podkládku obrub a zámkové dlažby nové. A tyhle ty práce probíhají vlastně od začátku. Jejich výsledkem má být kromě přestavby chodníků také vznik několika míst pro parkování. Tato lokalita bude doplněna tedy cirka od nových 20-22 parkovacích míst. Menší vrásky na čele stavební firmě udělalo přeložení veřejného osvětlení. Problémy technického rázu byly jedny jediné, bylo nuceno přeložit veřejné osvětlení v místech nových parkovacích stání. Stavba je financována z městského rozpočtu. Ty celkové náklady se budou dosahovat cirka 2 milionů korun, včetně DPH. Prozatím to vypadá, že se vše povede zrealizovat podle plánu. Zatím tomu se nasvědčuje, uvidíme, jak se bude vyvíjet dál zdravotní situace v České republice, ale snažíme se, aby jsme dodrželi harmonogram a podepsaný platný termín dle smlouvy. Hotovo by tak mělo být do 30. listopadu. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Řidiči z našeho regionu už si možná zvykli, že v obci Třebovice si musí ohlídat, aby nepřekročili nejvyšší povolenou rychlost. Dodržování jízdy 50 chtějí zavedením úsekového měření dosáhnout také v České Třebové. Českotřebovská radnice si už před nějakou dobou vytipovala místa, kde by mohlo dojít k instalaci zařízení pro úsekové měření rychlosti. Pod dohledem mají být jednotlivé části silnice 1/14, a to v blízkosti sídliště Křib, mezi Skalkou a Parníkem a do třetice nedaleko základní školy Ústecká. Záleží trošku i na tom, co nám policie povolí, ale máme ty tři úseky předprojednané, takže si myslím, že by to problém být neměla. My bychom chtěli, aby se ta bezpečnost pro lidi přecházející přes čím dál víc frekventovanou silnici 1/14 zlepšila. Žádost o úsekové měření rychlosti jízdy na silnici 1/14 v České Třebové jsme z Městského úřadu v České Třebové přijali. Vzhledem k tomu, že se celá záležitost dotýká komunikace první třídy, bude třeba dořešit podrobnosti a vyhovět stanoveným podmínkám. Pokud všechny zainteresované strany najdou shodu, mělo by se dodržování 50 začít kontrolovat nejprve na Křibu. Podle pravidel ten úsek musí mít dlouhý aspoň 300 metrů, aby to úsekové měření mělo nějakou vypovídající hodnotu, čili i my budeme počítat přibližně touto hodnotou. Jedná se o úsek, kde je přece jenom potřeba zajistit bezpečnost chodců ze sídliště Křipy, z okolních oblastí, tam chodí hodně lidí. Nyní probíhají s pracovníky městského úřadu jednání, kde by se úsekové měření ve městě mohlo realizovat. Podle místostarosty města Dalibora Zeleného je věc v pokročilé fázi příprav, včetně potřebných technických prvků. Při rekonstrukci silnice průtahu 1/14 jsme položili náš kabel, který tam přivede datové sítě, takže už pracujeme na výběrovém řízení na dodavatele. Když záměr města odsouhlasí příslušné orgány, má ještě v tomto roce proběhnout zmiňované výběrové řízení. Ke spuštění měření v prvním zamýšleném úseku by mohlo dojít v letních měsících příštího roku. O případné instalaci zařízení v dalších lokalitách se bude rozhodovat na základě poznatků z části silnice na Křibu.
Nejednomu už tento přístroj zachránil život. Řeč je o defibrilátoru. Strážníci městské policie v Ústí nad Orlicí se mohou pochlubit novou verzí tohoto přístroje, který jim během letních prázdnin pořídila radnice za částku zhruba 42 000 korun i s příslušenstvím. Nový defibrilátor se stal nedílnou součástí výjezdového vozidla strážníků Orlicko-ústecké městské policie. Tamní radnice se během léta rozhodla pro ně pořídit novou, modernější verzi tohoto přístroje. Zařízení je přitom navrženo tak, aby bylo snadno nastavitelné a použitelné. Současně je odolné a spolehlivé, aby jej mohl využít každý, kdo se dostane k postiženému jako první. Další výhodou jsou nižší provozní náklady. Defibrilátor je lékařský přístroj, který zaznamenává a analyzuje srdeční rytmus. Slouží k defibrilaci, tedy zrušení fibrilace komor, která může nastat v důsledku náhlé srdeční zástavy. Elektrickým výbojem je pak schopný obnovit správnou činnost srdce a přispět tak k záchraně života postiženého. Vysychání jílů způsobilo problémy řadě objektů v Ústí nad Orlicí. Z těch sloužících veřejnosti můžeme uvést sídlo oblastního spolku Českého červeného kříže. Malá scéna, která ve skromném výčtu rovněž nemůže chybět, se sice statickým zajištěním prošla s ročním zpožděním, ale její chod to výrazně nepoznamenalo. Bohužel však nejen jí uzavřela protikovidová opatření. Malá scéna v Ústí nad Orlicí byla uzavřena a zeje prázdnotou stejně jako ostatní kulturní stánky po celé České republice. Přerušením provozu tak do jisté míry došlo k napodobení situace z letních měsíců. Tehdy mělo zařízení obvyklé prázdniny, přesto bylo v objektu mnohem rušněji než v současné době. V září bylo dokončeno statické zajištění budovy malé scény, které spočívalo v podepření prosedajících základů a opravě poškozeného popraskaného zdiva. Na začátku září vlastně nám byla malá scéna předána ve stavu poměrně čistém, takže já jsem za to byla velmi ráda, protože jsme mohli rozjet program od září, tak jak jsme měli naprogramováno. O zabezpečení stavby se má postarat 9 mikropilotů zasazených do hloubky 11 metrů. Ve vnitřních prostorech dále došlo k opravě a přemalování omítek. Dřívější praskliny, trhliny a další vady tak zmizely. Celkové náklady stavby byly 2 miliony korun, které byly hrazeny plně z rozpočtu města. Pomyslnou největší ránu se podařilo zacelit a v uvozovkách uzdraveny byly i ostatní drobnější bolístky. Jsem velmi ráda za to, že se zjistily i různé nedostatky, které se nám tady projevovaly v průběhu těch 12 let a že jsme vlastně měli možnost mnohé z nich odstranit. Jakmile to epidemiologická situace dovolí, stojí nejenom před provozovateli malé scény úkol v podobě restartování orlicko-ústeckého kulturního života. Čtení v teple domova je činností, na kterou se zatím nevztahují žádná nucená omezení. Ba co víc, v našich zeměpisných šířkách a délkách bývá kniha darem, jenž může potěšit pod vánočním stromečkem. Zejména v bibliotéce Lanškrounských patriotů by asi neměla chybět publikace, o níž si František Kusý povídal s ředitelkou Městského muzea Marií Borkovcovou. Paní ředitelka Městského muzea Lanškroun drží v ruce novou publikaci, kterou muzeum vydalo. Povězte nám prosím, jak se jmenuje a jak kniha vznikala. Tak jsme velice rádi, že se nám podařilo vydat novou knihu v letošním roce. Jmenuje se Pojďte s námi do muzea a má podtitul Historie a umění, vzdělávání, výchova a potěšení. Jedná se vlastně o výroční knihu, která mapuje naše veškeré muzejní činnosti za 30 let, a za 30 let i mého působení v roli ředitelky v Městském muzeu Lanškroun. Najdete zde mnoho kapitol. Jednak se samozřejmě zaměřujeme na historii muzea, jak vzniklo v roce 1905. Dále to nejdůležitější pro muzeum je sbírkový fond, který prolíná jeho fotografie celou knihou. A je zde také velice podrobně popsán. No a potom jsou to ty jednotlivé činnosti, jako jsou činnosti badatelské, publikační, vzdělávací, přednáškové, také grantová politika. Nebo zde najdete velice zajímavé kapitoly, které jsou věnovány našim spolupracovníkům. Jsou zde medailonky,
regionálních umělců, fotografů a lidových a uměleckých řemeslníků. Někteří regionální umělci jsou zastoupeni v knize Dvojnásob. Jsou od nich texty a zároveň doplnili knihu fotografiemi. Tak prozraďte prosím, kdo se na knize podílel, kdo vytvořil texty a kdo je doplnil fotografiemi. Tak většinu textů jsem napsala já. Dále na této knize spolupracovali odborní pracovníci muzea, ať už to byla bakalářka umění paní Dita Hálová nebo Karel Uhlíř, správce depozitáře a fotoarchivu. V knize najdete více jak 700 fotografií, které jsou jednak z dílny fotografa, významného lanškronského fotografa Radka Lepky nebo paní Jiřiny Strakové a dalších. Další významnou součástí vaší práce je pořádání nejrůznějších akcí folklorních. V knize o nich je zmínka a dokonce tam jsou zmínky o místních receptech, místních specialitách historických. Tak můžete nám prozradit něco o těch akcích, které to jsou a třeba vypíchnout jeden z těch receptů? Tak muzeum vždycky kladlo velký důraz na oživlou historii. Pořádali jsme různé historické akce, také jsme oživovali zvykosloví, například masopust, dostali jsme i ocenění v rámci Pardubického kraje. Také jsme neopomíjeli ani Dny evropského dědictví, ke kterému jsme pořádali různé historické akce. No a to, takže v knize je zastoupeno i obnovování právě těchto tradic, hřebecké zvykosloví, kroje, které tady nosili obyvatele německé národnosti a také hřebecké recepty. Takže najdete tady i část kuchařky. A zase celou knihou prolínají sbírky Městského muzea v Lanškrouně. Já vám děkuji za rozhovor. Rádo se stalo a budeme velice rádi, když si nejenom občané tohoto města koupí knihu například i jako vánoční dárek. Je také takovým návodem, jak se dělá muzeum i třeba pro studenty muzeologie a historie. Poslední dny byly poněkud deštivé. Jaké počasí však můžeme očekávat v těch nadcházejících, napoví následující předpověď. Více už se do tohoto vydání nevešlo. Nové zprávy regionu pro vás připravíme na úterý. Naschledanou.